Tady to dám. Hovno nedám. Já budu vždycky do stroma. Já potřebuji další tyč právě, že? Hej, já bych se už neudržel, ty vole. Já už taky ne. Podrž to. Bacháme to. Já použiju tady tu, pokud je tady. Je. Kolik máš kilo? Hodně. Kolik to je? Hodně, prostě hodně. Hej, běda, jestli skočíš do vody, jo. To jsou pár větší hubo, než co jsem měl já. Až u řetězu si to chyť. Tak to je moc. Ano, nekřupe. To je řetěz, vole, mě to taky, já si taky myslel, že to křupe. Skoč na ně. Když tak se běží na ně. Skoč když tak na dračí loď, a už, ale už makej. Zámi! Co? Někdo tam půjde, ho přidržím. Hej! Jo, prdo, kvalita sobě. Já tě udržím. Prosím, Vojto. Davide, když jsi na ní houpal. Na tyhle malý. No. Hovno. Ty vole, proč tady je tenhle zářez? Kurva, tady. Dobrý. Hej, co by se stalo, kdyby se práskli na dračí lodi? Tak trochu by otočili až na břehu. To se nedá otočit na vodu. Ale mají tam vzduchový baky, takže by neutopili. Možná buben nebo palič. No, až se dohoupáte, tak to nesmíte pustit, ale... Palička je dřevěná, buben má v sobě vzduchovej vak. Ale si jinak to utopěj. Jo, vole, proč se tady utopili dva minčly, nebo ne minčly, ale malý lodě? Pojď mi tohle minču malou. Ne, ale já už jenom nemám. Skočím vám do lodě. Tě pak nehlédá. Já už jdu. Ej, spust! Ne! Haru! Haru, do vody! A, kopřiva! Dolu! Ano, toto po mně je zářez. Jo. Oj, krutej zářez.